Ahoj, vítejte u našeho pořadu tohle nebo tamto. Tak a můžeme začít. Delisa nebo křupky? Jasně, že Delisa. Křupky. Delisa je lepší. Křupky nedrobějí. Oboje drobí. Díky Delise si neupadláš ruce. Díky tomuhle nenadrobíš. To je jedno, tak si to pak uchlídíte. Delisa. Delisa. Mobil, tlačítkovej, nebo dotýkáč. Jasný, že tlačítkovej. Dotýkáč. Tlačítkovej je lepší. Dotýkáč. Proč si to myslíš? Umí to vůbec něco dělat? Umí. Umí to hodně. Co všechno? Volat, posílat SMS. No. Kartáč nebo hřeben? Jasně, že kartáč. Hřeben. Proč ne kartáč? Hřeben, já používám hřeben. Já používám kartáč. Taky. Tak. Playboy nebo Playboy? Playboy. Playboy. Když jdeme do školy, nebo prostě někam na osnovu, nebo prostě jsou lepší šaty, nebo keraťasy. Ježiš, šaty. Keraťasy. Šaty. A když jdeme do školy, tak jsou lepší šaty, nebo kraťasy. Šaty. Ne, kraťasy. Ne, šaty. To je jedno. Je lepší drdel nebo culík? Jasný, že drdel. Culík. Vypadá divně. No, ty vypadáš jak Japonka. No, ne. Culík. Drdel. Culík. Drdel padá. Culík. Culík. Drdel. Culík. Drdel. Hlasujte, jestli je lepší. Lidičky, hlasujte, jestli je lepší drdel nebo culík. Takže se mějte, čau.